otevřená slova a omlouvám se, ale skutečně musíme zase dát slovo už dalšímu panelistovi a to je pan náměstek Dolejský, takže bych ho poprosil, zda by nám neřekl on. Prezentaci nemám. Ne, proto mi bude stačit, když máme ten deficit pozměnů, si budeme disciplinovaně. Mám pár poznámek. Určitě na místě, abych se přihlásil jako člen vedení ministerstva životního prostředí. Je to zmála 4 roky k odpovědnosti za stav v lesích. Lesích s malým L. Ve všech lesích České republice. To je samo sebou. Pokud stále ještě metodicky působí na svoji organizaci, tedy Českou inspekci životního prostředí, ministerstvo, pokud se hlásí k státnímu dozoru nad lesy, pokud je autorem dokonce strategických či koncepčních materiálů, nebo spoluautorem, tak se musí hlásit, to jsou kompetence, tak se musí hlásit k odpovědnosti. Tedy první poznámka, hlásím se k odpovědnosti. Druhá poznámka, co tedy ministerstvo životního prostředí v posledních letech odpovědně činilo. No, profesor Fanta naznačil, že se tady nestalo vůbec nic. Já budu v drobné opozici, že takuť před více než 10 lety a byli jsme spoluúčastníky, tedy spoluautory, mám na mysli Národní lesnický program, tak se s dopady klimatické změny před 10 lety zabýval a definoval ta adaptační opatření, která, a téma je první otázka, možná na některé z panelistů, či já v těch poznámkách už se budu ptát, jak byla naplňována ta opatření, například z té klíčové akce 6, o které mluvím, je tam 17 klíčových akcí, akce 6, dopady klimatické změny a výstupy pro lesnictví. Musím říct, že když srovnávám kvalitu toho materiálu Národního lesnického programu, a teď se posunu k tomu, kde jsem podepsán a dostupně, to je autorství nad strategií adaptační národní 2015, předloženo vládě, schváleno a na začátku letošního, před rokem, minulého roku, leden 2017 Národní akční plán, který rozvíjí onu adaptační strategii. Musím říct, že v porovnání s tím Národním lesnickým programem je ten produkt, tedy Národní akční plán, slabší. Slabší. Tam se nepodařilo bohužel Ministerstvu životního prostředí jako předkladateli, autorovi udržet všechna adekvátní adaptační opatření, která by měla Národní akční plán, adaptační strategie obsahovat. Ptám se, proč se tam nepodařilo je udržet. Já jsem při debatě s našimi oponenty rezortními úplně relevantní odpovědi nedokázal získat. Taková skutečnost, že naopak, abych po 10 letech se vyšlo z nepříliš úspěšné realizace, z nechuti realizovat Národní lesnický program s ohledem na adaptační změnu, tak se ještě nepodařilo rozvinout ten projekt. To je velmi tristní zjištění. To říkám naprosto otevřeně. My máme každý rok jako autor, jako garant kontrolovat tento materiál, který schválila vláda, tedy v rámci mezirezortního přístupu, no a už 2018 se budeme ptát, jak je naplňován Národní akční plán adaptačních opatření. Já vás tady teď nebudu zdržovat těmi jednotlivými adaptačními opatřeními úkoly. Oni jsou ale úplně zřejmé. Hodně o tom tady bude řeč samozřejmě o pěstování prostorově, druhově rozmanitých lesů a odstoupení v maximálně možné míře od pasečného hospodaření. Pasečné hospodaření, to je arci nevhodná adaptace. Bude se tady určitě vést řeč o využití pochopení všech ostatních ekosystémových, chcete-li ostatních mimoprodukčních funkcí lesů. A
Já bych na závěr si dovolil konstatovat, že existuje-li úspěšně vládě schválená a koncepce, pánové, prominou, bezkratce, ekonomická nebo koncepce o výrobně obchodního modelu, mám na mysli dřevěnou knihu, tak z pohledu mého, nejenom mého, jistě tady absentuje bolestně dlouhodobě vládou schválená koncepce toho vlastního udržitelného hospodaření v lesích. Koncepce, která respektuje ekosystémové služby. Já jsem přesvědčený, že taková koncepce vedle toho krizového managementu, což kůrovcová kalamita nepochybně, která tady je, jak se projevil tuším září pan ministr zemědělství a některé tím překvapil loňského roku teprve, že je tady nepochybně největší kůrovcová kalamita v historii lesů malého České republice, tak to je na jinou krizovou koncepci. Já se domnívám, že tady je potřeba se dívat, já se na to tak dívám, jakoby z té helikoptéry na území od Ašepo, Jablunkov a lesy v České republice si už zasluhují opravdu změnit významně ten pohled. Jestli má stát šanci ovlivnit vývoj, já tvrdím, že asi trošku víc než v zemědělství. Ten důvod je jednoznačný. Zemědělské půdy stát spravuje 3,5%. No a myslím, že všichni dámy a pánové víme, v jak silné pozici je stát, co se týká správcovství lesů. To je po Polsku, nepletuli se pořád druhá nejsilnější pozice, takže tady by měla být šance při dobré vůli respektování toho vývoje, který už je ke zhodnocení a samozřejmě společného zájmu, aby lesy v České republice byly stabilní, zadržovaly půdu, chránili půdu, sloužili k rekreaci, jsou lázně pro lidi, tam chtějí chodit na houby, samozřejmě, aby byly dál estetické. Estetická funkce lesů je neopominutelná. Takže, jak jsem slíbil, myslím, že 5 minut by mohlo stačit na pár poznámek. Děkuji.